úterý 11. února roku 2020 předali zástupci 1. FK Příbram oblastní nemocnici Příbram finanční dar ve výši 43 303 korun. Pane řediteli, to není poprvé, co 1. FK Příbram pomáhala oblastní nemocnici Příbram. Ano, není to poprvé, je to téměř tradice, že každý rok fotbalový klub prvoligový poskytne nějaký peněžní dar. Je to ale poprvé, kdy poskytuje dar do paliativní péče, respektive do venkovních strojů, kde se toho mohou účastnit, dejme tomu té rehabilitaci, jak pacienti do provodu rodiny nebo svých ošetřovatelů, tak samozřejmě i zájemci, kteří sem přijdou na návštěvu. Je to poprvé, kdy 1. FK Příbram poskytlo dar do té části, která není tak populární, a to je podpora, dejme tomu, zdraví těch seniorů, případně nevyléčitelně nemocných. Oblastní nemocnici jsme se rozhodli podpořit jako každý rok, za prvé, protože to je v regionu, za druhé si myslím, že tady jsou ty peníze potřeba a náležitě jsou i vidět. A konkrétně paliativní oddělení jsme se rozhodli podpořit, protože to je takové nepopulární téma, že bohužel ten odchod může být někdy nedůstojný a vím, že tady ti lidé se tomu věnují a těm lidem dopřávají důstojný odchod a jsem za to moc vděčný a myslím si, že tady se ty peníze určitě zúročí. Jakou částku jste vybrali a jakým způsobem? Tak částka byla něco přes 43 tisíc korun a vybíralo se to díky aukci drezu k výročí sametové revoluce. Ta probíhala na internetu. Chvilku to trvalo, protože jsme se snažili dohnat všechny dražitele. Povedlo se a jsem moc rád, že můžeme toto oddělení podpořit a že oblastní nemocnice to využije. Částku, kterou vybrali fotbalisté z Příbramy, je přes 43 tisíc korun. Bude dostačující na vznik hřiště? Já doufám, že ano. A já myslím, že každý pokrok, každý malinkatý zlepšení potom navazuje a spouští to tu lavinu. Takže podle mě je možné, že se další potom přidají. Budeme mít krásný koutek, kde si budou moct lidi posedět, zacvičit. Já na to chodím v Praze, na takovýhle cvičení, je to bezvadný a opravdu každý věk si tam najde nějakou cestu, takže budeme moct třeba přidávat stroje a rozšiřovat to spektrum. Já se na to těším. Jak konkrétně bude paliativní oddělení oblastní nemocnice Příbram využívat nové hřiště? Na nové hřiště se velice těšíme, hlavně na odpočinkovou část, kterou využijou naši pacienti, který může rodina vyvést ven na vozejčku nebo s personálem, opravdu, když to ten stav těch pacientů dovolí a můžou si užít venku toho krásného počasí, když bude jaro, léto, prostě sluníčka a nejenom vlastně toho interiéru oddělení. Stroje nebude využívat jenom paliativní oddělení, ale i rehabilitace oblastní nemocnice Příbram. Budeme to využívat strašně rádi, my už tady máme oddělení otevřený 5 let a strašně toužíme potom svým způsobem, aby jsme ty pacienty vytáhli ven. Ono pacienta naučit něco na rovném terénu, ať je po operaci nebo po cévní mozkové příhodě, je pro něj jednodušší, než když potom má dojít domů a musí ven, musí do terénu. Takže sestřičky, samozřejmě fyzioterapeutky chodí s pacientama i do terénu. A tam potom chybí trošku toho hezkého prostředí, kde by se mohli na chvilku odpočinout, posadit. A když je krásně, tak z toho nemocničního prostředí na chvilku odejít. Takže pro nás je to prostě úžasná věc a my se těšíme, až to tady bude stát. Jaké drezy byly použity na aukci, z níž potom finanční částka byla předána oblastní nemocnici Příbram? Jednalo se o limitovanou edici šedých dresů, se kterými jsme nastoupili proti Spartě Praha v podzimní části Fortuna ligy. A já bych za náš klub rád poděkoval všem, kteří se do této aukce zapojili a pomohli tak dobré věci. Mladší kluci hodně sledovali, komu se vydraží ten dres za nejvíc peněz, takže já myslím, jestli to nebyl Slépa, nebo nevím, kdo byl úplně nejvíc. Takže tohle se řešilo a věděli jsme, že to jde sem do příbramské nemocnice a myslím si, že to je skvělý nápad a ukazuje to jenom jednu věc, že příbramskému fotbalu není jedno, co se děje v příbramském regionu a hlavně ten dar té nemocnici je prostě skvělá věc pro celou Příbram. Vy jste společně s vedením 1. FK Příbram a hráči navštívil oddělení tady v oblastní nemocnici, jak se vám tady líbí? Je to moc hezký a věřím, že i pro pacienty tak to musí být pozbuzující v tom stavu, v kterém se tady nacházejí, takže tohle to prostředí určitě pomůže.